Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh venkovského mladíka na cestě za slávou. Dramatický příběh muže, který hledá vraha své ženy. Nebo komedii o veteránech, kteří se rozhodnou vzkřísit zapomenutou tradici. Evžen mezi námi, Letokruhy nebo Plavecký mariáš. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.